Zdravím vás, dámy a pánové, je tady další epizoda Nakladačky 1, tento krásný slunečný neurčitý den, v neurčitou dobu jediná určitá věc, že tady mám kafe, je tady další Nakladačka 1. V minulé epizodě bombermlčice Navrtělová selhala, ačkoliv její slavná jmenovkyně vyhrála několik tenisových Grand Slamů, bohužel naše bombermlčice nebyla schopná přetavit tyto zkušenosti a schodit bombu Grand Slam, takže co se týče briefingu, jdeme na to znovu. Tohle není ono. Tohle také není ono. Tohle také není ono. A tohle také není ono. Sakra. Tak repete s Grand Slamem bohužel nebude. Třeba někdy příště. Každopádně. Dáme si Doodle Boodle Boogle Blitz Area. Protože tady je enemy ace in the area. A prostě máme rádi nepřátelská esa. Koho vlastně my potkáme teď? Francisku Festungovou? Nebo tady Sonu Shellmanovou? Uvidíme. Briefing. Jdeme na to, je to krátká mise na zahřátí takhle pěkně při kávičce a pak se pustíme do něčeho více riskantního. Takže se podobně usaďte a sledujte. Jak si s tím naše posádka poradí? Reload. Navrtělová, ty sebou pohni, protože minule si teda jako úplně jako nezasloužila. I fixit běž zpátky na místo. Navrtělová. Franciska Festungová. Ztratil jsem se. Běž tady ke svému navigačnímu pásu. Pak se zase najdeme. Prostě bokurka. Tak. Jak jdou všichni v tom vánočním svetříku. To je prostě skvělé. Píte myčle. Temná do vzduchu. High altitude, když on je to short, tak já bych zůstal, možná zůstaneme low. Race gear, zůstaneme low, protože je to blízko a nemá smysl tady nějaké ptákoviny. Radio for recon, jdeme zkoumat na radaru. Vidíte, kam letíme, jo, letíme prostě tady někam kousek. Oj. No tak tohle bude kurně rychlá akce, 7. Bombomerčící, select. Jak je to daleko? Zrychlí. 7. Open door. Tak co ona Vrtělová? Polepší se, oprava. Jsou tady, jsem prase. Pokus. APčka. Šlehne si. Pokus. Zápalky. Navrtělová, vem si další bombu. Tak dělej, šlehne si. Polepši se. 2, hoří na motor. 7, připrav se releasenout. Máme v hajzlu motor. Call for Spitfires. Navrtělová, zatím zavři bombu, to ať nám to tady šetří. Jo, pozor, už je tamhle další. Tak Navrtělová, zase to otevři, vyber si další bombičku. Přitávají zleva, přitávají se zadu, přitávají všude. Radio for recon. Ještě není recharged? Už. Ne. 7. Připrav se. Radio for recon, ready to use. Pak se koukneme, jestli jsou to nějaký fotky v okolí.
Location nearby hazard, OK. Pit. Kde jsou? Jsem prase. Jsi tady. Ale ty si běž reloadnout, dokud tady borci na nás jako neútočí. Enemy spotted on radar. Kde jsou? Tamhle jsou. Ty vole, ESO. 7, připrav se releaseovat. Tamhle je fotka, OK. Tamhle další ten, jasný, beru to. Na vědomí. Release. Šlehne si, APčka, fokus, seprase, fokus, incendiary. Pál to, co to dá. Pojď, šlehne si, teda jsem prase. APčka, zkus APčka na něj. Šlehne si, zápalky. Pořádně ji naložte. 7. Bombu. Pustit. Zavřít. Nahoru. Mitchell, corkscrew. Ty vole, Mitchell, zvedni to! Tohle není to, co jsme chtěli. 4. Autotek. Mitchell, high altitude. Lehne si, je za náma, defenziv. Pojď, lehne si, dej mu. Jsem prase. Jdeš dolů. A nalož mu. Lehne si, pokus. Šup se třeba toho kokota. Pojď, navrtělová, fokus. Zápalky, výborně. Tam byla ještě nějaká fotka, ale ne k dispozici. Dva, když opravit ten motor. Už se nic neděje, šlehne si first aid. Jsem prase reload. Jdeš nahoru, reload. Šlehne si se léčíte, v pořádku. Fix it. Zaujmi toto stanoviště. Než dojde na nejlepší, než se šlehne, se opraví, teda vyléčí. Já máme tu fotku. Tady. Jsme na tom spali jsme na tom určitě dobře. Tak jsme na tom navrtěl vás municí. Víš co, pro jistotu si tady doplň. Výborně, fotka ready. Tak, navrtělová. To je tvoje. Dva. Už běž sem, šlehne se, už se vrací na místo. Tak, navrtělová, připrav se. Selfie. Není tady ještě někde něco? Jsme takové jako pěkně. Hej, tamhle ještě nějaká fotka. Dva. Paliva máme dost, ale prostě si dáme líp. A... obřekucí. Dobře. Dobře. Teď to jenom uhrá dobře na palivo, takže my si třefixíte, já si dám kávu a si dej líné palivo. Pleťme takhle na okolí.
Jsem prase, běž se reloadnout, ano, a pak se půjdeš hlavně vylečit. Kdyby náhodou prostě ještě nastal nějaký problém. Naše letadlo je čistě necedníkové. Tak, jak jsme daleko od té fotky. Ty kráso. OK, hledajte co, vezmeme to přímo takhle. Enemy fighter spotted on the radar. Jsi vyléčil? Výborně. Tak bok se prase. Fokus, šlehne si. Fokus. To jsou vrazy. Ale před náma nějaký stíhači. Navrtilová, přestaň se tam válet. Ano, letíme dobře. Tak, navrtilová, připrav se, hrajem. Ještě si zavoláme Spitfire, ne, tě sranda. Trochu mi to připomíná vraždění nevinátek. Asi jako když jezdíte s Defenderem a potkáváte Cromwelly. Se blížíme k fotce. Lean Plus už je skoro dobyto. Máme palivo na 11 minut. To nám musí vystačit, i kdybychom nechtěli. Lean ready to use. Výborně. Focus recharge. Přesně tak. Už se blížíme k fotce. Navrtilová, běž si zpátky plákat. Spitfires reporting in. Ligerskurt ahead, to už jsme skoro v Belgii. To zní belgicky. Jsme tady, fotka, fotka ready to use. Ještě si dáme radio for recon. Kdyby náhodou jsme našli něco zajímavého, doufám, že to nebude letiště. Fotit letiště je vždycky skvělý nápad. Dveře máme zavřený, new intel received. No new intel, výborně, žádný nový intel. Vypadá to, že to není letiště, jdeme fotit něčí rodinný barák, uděláme fotku do katalogu. Realitní kanceláří, i když pozor, tohle vypadá velice zvláštní. Něco mě zajímalo, jestli, když si takhle dám nějakou optional fotku, protože tohle vypadá jako nějaký zajímavý bunkr, jestli, se s tím jenom sestra, jestli to ovlivní třeba jako naše další mise, když si tady dáme fotku. Už to tam řežou, ne, ty Spitfire. Vím to. Šlehne si, fokus. Aha, už jsou dole. Tak nic. Tak nic, kusí. We are running low on fuel. Vidím to. Jak jsme daleko na mapě. Returning the base, čau, kámo. Zoom, jsme docela blízko. Necháme tenhle ten směr, abychom přiletěli víc z jihu. Pletíme kam sem a pak pletíme na sebe. Ale nějaká se čouti, tady asi někdo proletěl, něco zbombardoval, nevíte o tom něco? Nevíte náhodou o tom něco? Franziska Festungová o tom ví svoje. Running low on fuel, no problem. Auto tak ready to use, no problem. Mr. Fixit už má dobyto. Za chviličku. Výborně. Paliva máme úplně mnoho, strašně mnoho. I need navigation update, buď v klidu, letíš dobře. Ale už jsme nad tím. Nad Blighty. Ještě chvíli. Už
se blížíme, myčle paliva máme dostatek, nevím, co si tady Mr. Fixit vymýšlí. Podvozek, budeme potřebovat podvozek. Bez podvozku se přidat, přistát nedá. Přidat nestá se bez podvozku. Zaručeně, jednoznačně, potvrzujícně. Krásné přistání, výborné přistání, na jedničku, 5 bodů z 5, všechny hvězdičky, bez ztráty kytičky. Výsledky mice, Google Google, Franziska Festuková, yes, kredity se jen valí, máme fotek, máme PS, my se v tom můžeme topit. Tak co naše posádka skvělá. Všichni se vrátili, to víme. Navrtilová si konečně zastřílela a dostala nový skill a už mistře APčka, no výborně, skvělá práce Navrtilová. Tak, výborně, continue. Dostali jsme Gantarec, to ale nechceme, to je těžká Gantareta. Tak se koukneme na briefing a jdeme na další misi. Když se dobe trošku dáš. Nějaká low risk submarine hunt. Tak tady je submarine Bremen high risk. A pak jsou tu ty Maginotova linie. A nebo letiště. Je trochu vtipně, jsou vedle sebe. To znamená, že když poletím sem, tak tam to letiště stejně bude. Že bychom si dali jednu tady tu takovou tu kratší misi, aby ta epizoda nebyla moc dlouhá. Ale bude takové jako jen tak. Že bychom to dali takové oddechové dneska. Dáme to takové oddechové. Pete Mitchell, Log. I. Tak. Ten bych si fixit nějak bytěží prostě. Tenhle vrtělová jak maká. No jo, jak minulou misi si trošku zastřílela, zaházela si bombičky, tak a proč ne? Adjusting heading, co budu schazovat? Bombičky. OK. Jo, my hantíme vlastně pod ponorky. Ne, low. Low altitude reached. Ty vole. Víš co, bych zatím sem nahoru, než najde ty ponorky. Jsem prase. OK. Good job. Začíná pršet. To my jsme tady zvyklí. Navrtilová. Rychle než se ponoří. Výborně, ale máme nějaký selfie. Co ta ponorka? Ty. Dobrý, se tím pohoda. Nějak nemá tendenci se jako poto ponořit? OK. To nám nevadí.
další byla někde tamhle. Já jsem to přes selfie. Pěkný drift do zatáčky. Vidíme továrnu. Šlehne si, fokus, jsem prase, fokus, zápalky. Jo, je vidět, že máme prostě ty vole halfu, okej. Je vidět, že máme naše skvělé ty. I střelci připravený na vrtělo a vyprv si bombičku. 4, read of recon, 3, zoom, tady už nic jiného není, okej. Podobně se stihne potopit na ponorčička. Doors. Pozdě, kámo. Pozdě. Hele, ona se submergeuje. To ještě zkusíme. Ne, neskusíme. Bohužel. Byla vidět! Proč jsem ji neodpálil? Tamhle je mrcha. Jo, na nás si holka nepřijdeš. Jsme kluci fíkaní. Select. Ready. Steady. Chytej. Vrtělová šup nahoru, fokus, jsem prase, fokus, vrhne si, fokus. Ještě někdo? Prase je reload. To jsem prase, to máš dobrý, to ani nespotřeboval žádný náboj navíc. Paliva máme dost, jak to na tom smaku. Pojďme trošku jít znají. Trošku to půsní, jak to... Nepovídej, když máme půst, to by bylo, aby jsme používali palivo pomalu, když jeden prostě na plný výkon. Dneska. Pecky. Tam za prošupem kecky. Mr. Fixit, něco se tu rozbilo. Vypadá to jako hydraulika. Už to funguje. Mr. Fixit, vrak se na své místo. Teda kámo, ty než to navedeš na to letiště, nedojde nám palivo? Ty krásu, přestalo pršet, borec zmaten. Připravte nám místo, tamhle jedem do hangáru na grilovačku. Ty, on to zastavil, výborně. Skvělá práce.
Mr. Fixy by mohl dostat nějakýho inženýra, což je to město se spravil, že jo? Výborně, všichni dostali nějaké zkušenosti. Všichni jsou veselí, happy, jak dva grepy. Bohužel tady asi nic nedostal, žádné odemykačky, to bude chtít 30 tisíc, bych to tak tipnul. Výborně, koukneme na briefing. OK, myslím, že tuto epizodu ukončíme. Bude taková oddechová, jak jste viděli, taková oddechová. V příští epizodě se vrátíme a půjdeme zničit tady bunker na mažinotové linii. Takže, Grand Slam bomba, ano! Grand Slam bomba, ano, to je to, co jsme předtím nepovedlo se nám, tak teď to budeme opakovat. Teda příště, minulou epizodu se nepovedlo a příští to napravíme. Tak jo, já se s váma těším u další epizody s posádkou nakladačky 1. Nazdar!